Zdar, vítejte opět na Bulovce. Rozhodli jsme se mi znovu vyšetřit játra. Magnetickou rezonanci už mám sice za sebou, ale játrům dávám docela zabrat, tak se podíváme, co je to elastografie. Pojďte se mrknout. Dobrý den. Dobrý den. Tak jsem na vyšetření. A jste, dobrý den. Samé, dobrý den. Budeme takovým, jakoby pro lajky říkám, mikrofonkem, čili sondou. To přiložíme ke kůži a budeme vysílat ultrazvukové vlny a budeme si měřit tuhost jaterní tkáně. OK, a tuhost jaterní tkáně budeme zjišťovat proč, nebo co sem vlastně chodí za pacienty, co mají za obtíže? Takhle, k nám na infekci většinou chodí pacienti s infekčním onemocněním jater, což je téměř vždy virová hepatitida B nebo virová hepatitida C. Jsou nemoci, které vlastně mohou způsobit, že je tam v játrech chronický zánět a ty zánětlivé procesy v těch játrech mohou mít za důsledek zvýšenou produkci vazivové tkáně v játrech. Toho vaziva v játrech je při u zdravých jater poměrně málo. Čili je tady jakási přímá úměra. Čím více vaziva, tím tuší játra a tím horší výsledky v tomto vyšetření. To vazivo, vlastně, když je ho více v těch játrech, tak způsobuje to, že dochází ke zhoršené výměně mezi krevním řečištěm a tou jaterní buňkou, čili se zhoršují metabolické možnosti jater a dochází vlastně k náhradě těchto funkčních buněk vlastně tím vazivem. Pokročilému zvazivovatění neboli jaterní fibroze dojde ke stavu, který se nazývá jaterní cirhóza. A ve stádiu jaterní cirhózy, pokud je pokročilejší, je ten pacient ohrožen na životě. Jsou tři vlastně hlavní taková rizika toho ohrožení na života. Jedno je vznik rakoviny jater, druhé je vznik vlastně portální hypertenze, to je takové jakési městnání ve vrátnicové žíle, kdy dochází ke vzniku postranních cév, takzvaných kolaterál, a které se mohou vytvářet například v terminální části jícnu. A z těch dochází k jakýmsi, tomu říkám vždycky pacientům, hemoroidům vícnu. Aha. A z těch se dá akutně vykrvácet. Velice rychle.
A třetí důsledek, život ohrožující té jaterní cirhózy, je selhání jater. Dobře, a my jsme teď na infekční klinice, takže za váma chodí prostě zejména ty pacienti, kteří mají ty játra poškozené nějakou tu infekcí, žloutenka. Pacienti, kteří mají problémy s játrama, protože dejme tomu natužívají alkohol, tak ty sem asi nechodí na tu vaši ambulanci, a používá se tohle vyšetření i pro ty? Používá, určitě, ano. Já teda mám docela rád pivo, tak jsem zvědav teda na výsledek. Už jsme byli na magnetické rezonanci, tam to bylo v pořádku, tak předpokládám, že když na magnetu byly játra v pořádku, tak budou tady taky? Je to něco úplně jiného. Magnetická rezonance vám ukáže, jestli tam je nějaký nádor, jestli jsou tam rozšířené žíly, jestli ta játra jsou hrbolatá. Ale neřekne vám nic o té tuhosti jater, i když je to fantastické vyšetření. Tak jo, tak já si odložím a položím se na lůžko, hlavu sem. Hlavu tam. Hlavu k umyvadlu. Nemusíte se zouvat, máme tady papír. A lehnete si na záda a doporučuje se být 3 hodiny na lačno a 2 minuty ležet. Vyšetřuje se to vlastně zhruba v těchto místech, tam, kde je střední axilární čára a kde vlastně končí hrudní kost. Prostě tam, kde je nejblíže jaterní tkáň povrchu těla. Já se cítím takovýto ťukání. Ťukání. Ani se mi nechce věřit zatím při těch předběžných vyšetřeních, že tady mám dospělého chlapa mohutného, který si dá občas pivo, a že to není mimino, že zatím to vypadá, ale uvidíme. Musí být 10 měření. Stukovatění jater tam je, ale vazivo tam je jako u úplně zdravých jater. Tak to je taková jako kombinace dobré a špatné zprávy. A to stukovatění, to prostě čistě pohybem můžu docílit, jak si odstukovatění? Ano. A doporučuje se zredukovat tělesnou hmotnost o více než 7% celkové tělesné hmotnosti. Ale jinak ta vlastní tuhost jater, ono existuje 5 stupňů, 0 až 4. 4 už je ta jaterní cirhóza, jak jsem o ní povídal. A vy budete F0, čili úplně normální obsah jaterní tkáně. Už mám 8 vyšetření. Vypadá to velice dobře. Takže přidejte s pivem. Ještě víc. Nebo nebudeme mít zákazníky. Já mám poměrně hroznou životosprávu a už jsem byl na 20 vyšetřeních a kromě plic mám všechno v pořádku. Já vás nechci naplnit falešným optimismem. Toto je jedno z vyšetření, které, když se vyšetřují játra, se provádí dneska jedno z nejdůležitějších. Ale hodnotit jenom toto vyšetření, jakože je všechno v pořádku, to bych nedělal. Kdybyste chtěl podrobně vyšetřit játra, rezonanci už máte, určitě jaterní testy, určitě jaterní screening, když by to znamená krevní odběry. Tady tomu můžeme věřit, že obsah vaziva ve vašich játrech na více než 90% jistotou můžeme říct, že je naprosto minimální. To je super, já jdu slavit. Tak je to neuvěřitelný, ale viděli jste to sami. Játra mám jako miminko, akorát, že jsou trošku tučný, nicméně funkce v pohodě a štěpím jako ďábel. Na další díl se můžete podívat třeba sem, nebo tady, a uvidíme se u dalšího otvoru. Zatím čus.